Tak jo, dneska jsem si sebou nevzal nic, takže nám nezbývá nic jiného než posilovat. Dneska dáme 3 rychlé cviky na ramena, tak jdem na to. První cvik, úplně nejjednodušší, začne tak, že budeme na 4 a budeme přenášet těžiště dopředu a dozadu, budeme si hlídat, aby jsme měli naplý ruce. Tak, jdeme na 4, máme naplý ruce, rovný záda a pohupujeme se dopředu a dozadu, co nejvíc nám ruce dovolej. Tak, 8 opakování tohoto cviku nám bude úplně úžasně stačit a přesuneme se na další, tentokrát těžší cvik, začneme zase na 4, jednu ruku necháme opřenou o zem a kolem ní se budeme otáčet kolem dokola, to uvidíte. Tak, budeme si hlídat, aby jsme rameno měli nad tou rukou, o kterou se opíráme. No jo, tohle nám bude stačit 4krát na každou stranu a poslední nejtěžší cvik bude vycházet z tohohle, ale tentokrát si tu otočku trošinku prodloužíme. Takže začneme zase na 4, pomůžeme si nohama, obejdeme ruku, dostaneme se do téhle pozice a budeme si hlídat, aby jsme pánev měli stejně vysoko na obou stranách. Tak, pak se zase vrátíme a půjdeme na druhou stranu. Tak, druhou rukou si můžeme pomáhat, měli bychom cítit přední část ramene, jak se nám krásně protahuje. Tak jo, to je všechno, uvidíme se u dalšího videa. Ještě tleskni.